ještě. A už to jede. Jo. Jak tam ty vole? No, přímo rovně. Tak jo, počkej, já si musím vysukovat, vole. A co ta halunka, bude vadit, ať si tam nebude kameru. Kam jdeš? Skoro, ty vole. Co se málo rozjel. Tak jo, je to pro děcka, ale tak... No, tak jsem to podcenil, no. Tak co, mám to vypnout? Nebo dojedeš to? Vypni to. Tak hotovo.